Čau, já jsem Seneček 11 z Gamekeepers.cz a já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Euro Truck Simulator 2. V minulém díle jste viděli. On odbočuje. On nás to vede přesně, jak bychom chtěli. Tak to nevěřím, ona nás to fakt vede přesně, jak bychom chtěli. A tadyhle to celkově vypadá taky dobře, ta krajina, tyjo. Teď ta skála, tady ty stromy. Hustý. To je přesně to, co jsem hledal, tyjo. Wow. Tam, že nemůžeme jet, jo. Takovýhle cesty. No tak, makej. Já vím, že to je kopec a že teď jako se musíš rozjíždět zrovna, ale tak to snad dáš víc, ne? V dnešním díle pojedeme, nebo spíš budeme pokračovat v cestě tadyhle. Začínali jsme v Bergenu tadyhle, nebo jak se to má číst správně, ale my jsme původně měli jakože podle toho, jak nám radili, plout lodí rovnou sem a bylo by to býval krátký, ale my jsme si řekli, že si uděláme trošku takový výlet, aby jsme projeli tadyhle nějaký cesty, protože tadyhle prej jsou různý odbočky takový, možná, že i tadyhle, který nejsou ani na mapě, takže by tam mohlo být něco zajímavého a nějaký zajímavý zajíždčky by tam mohly být, takže to bude takový turistický výlet částečně. Takže my pojedeme tadyhle, skončili jsme tadyhle v tomhletom městě, aby jsme si ho i projeli a vlastně jsme si projížděli i třeba tenhle ten důl a tak. A celkově se tady díváme po té mapě teďkon a v dnešním díle pojedeme tadyhle po té silnici, nějak si to projedeme a pak bychom lodí přepluli tadyhle, eventuálně bychom ještě jeli kousek dál po té silnici a potom bychom se třeba někde tady otočili a vrátili se tadyhle do toho přístavu, protože kdybychom měli jet sem, až to byla už hodně velká zajížďka, ale takhle si myslím, že to bude dobrý, kdybychom tady přepluli a odsaď bychom potom jeli tadyhle do tohoto města Aalburg, možná se to tak má číst, říkám prostě, nepřečtu to, ok, jako třeba tohleto, to škrtlý očko, to fakt nemám tušení, jak to mám jako číst, nebo tadyhle, když máte v jednom slově dvě přehlasovaný písmena, tak to už je taky moc. Ok, každopádně my pojedeme rovnou na to. Samozřejmě, tu máme klasicky našeho Mercedesa, jak jinak. No, a dáme se rovnou do jízdy. Tak uvidíme, jestli se nám to povede bezpečně projet. Tak vezeme nějakou, teď nevím, co to přesně je, jestli to je nějaká, možná je to plynový potrubí nebo něco takového, mám dojem, že něco takového to je. Nebo by aspoň mělo. Tak, ok, najdeme na silnici bacha, ať tam nerejpne návěsem, trošku jsme si najeli sice na ten chodník, ale to si myslím, že nějak nevadí, že to bude v pohodě. Tak, přejezd. Ano, byl to přejezd. Přechod pro chodce jsem chtěl říct, že tady byl. Protože to myslím, že ani snad jen tak, že by byl přechod pro chodce v té staré Evropě, jak říkám, prostě mimo to DLCčko nebyl takhle jen tak přechod. To byly maximálně tak nakřižovat se vždycky, prostě stejně, ale najednou na silnici takhle přechod to, jako třeba tadyhle, tak to myslím, že fakt nebylo. Fakt říkám, takyhle detaily jsou úplně super. Teď jsem si vzpomněl, já jsem to četl před natáčením tohohle z toho dílu, což nebudu vám říkat asi radši, kdy to natáčím, nevím, kdy přesně vy to vidíte, tenhle ten díl, ale natáčel jsem to, než jsem jel na dovolenou, vy to pravděpodobně vidíte, když jsem někde na dovolený, ale kvůli tomu, abyste mohli mít normálně videa, tak jsem to natáčel tohleto před dovolenou a tím pádem prostě to, co teďkon řeknu, tak už pro vás bude trošku starší věc, ale možná to někteří z vás nevědějí, takže a nevím, jak se dál budou potom věci dál vyvíjet, takže prostě to řeknu. Jsem se právě díval, ano, se hlal na motor, super, jsem se právě díval na stránky SC Software a tam bylo, že na E3, ano, slyšíte správně, na E3, která pro vás byla možná před 14 dnama, typu. Každopádně že tam je prostě stream od tamať přímo American Truck Simulatoru, ano, American Truck Simulatoru, takže očekávám, že tam třeba by mohli oznámit už, neříkám datum vydání, ale aspoň nějaký bližší informace prostě, sice je teda blbý to, že to budou vysílat v 1 hodinu ráno pro mě, ale pořád je to lepší, než když pro někoho to vysílají prostě třeba ve 4 hodiny ráno, protože prostě to se hold nedá nic dělat, je to posunutý ten čas různě po světě, takže to prostě se hold nedá nic dělat a když se takhle celosvětově něco vysílá, tak prostě pro někoho je to v dobrou dobu a pro někoho je to hold v blbou dobu, to se prostě říkám nedá nic dělat. Každopádně pro mě to bude v 1 hodinu ráno, nevím, jak to bude dlouhý. Každopádně
jsem na to zvědavý, já doufám, že to bude nějaký i záznam třeba, protože to bych opravdu hodně rád viděl a možná tam budou nějaký důležité informace o tom, nebo něco takového. A třeba se i dozvíme nějaký blížší informace z toho, kdy to bude vydaný. A to bych už docela rád jako věděl, protože já se na ten American Truck Simulator hodně těším. Samozřejmě Euro Truck Simulator 2 je super, to jo, prostě to netvrdím o opaku žádným, ale prostě přece ten American Truck Simulator, jsem na to hodně zvědavý. A hrozně rád bych na to potom natáčel, protože to bude zase něco jiného, prostě jiný typ krajiny, jiný typ světa, jiný světadíl, prostě jiný typ všeho prostě. To je prostě jiný svět přece jenom. V podstatě se dá říct. Takže mě to hrozně zajímá a potom bych na to rád natáčel a samozřejmě si to rád zahrál. Částečně bych si tím asi zavzpomínal i na časy, kdy jsem hrával 18 Wheels, což je taky vlastně od SCS Software, nebo líp řečeno, SCS Software na tom dělala a mělo to, SCS Software to mělo jako na zakázku pro nějakou firmu, teď už nevím, jak se tam firma jmenuje, to si nepamatuju. Každopádně já se podívám radši, kde přesně jsme teďkon, jo, my jsme tadyhle, tady ještě nebudou asi nějaký odbočky takový, ale už se budeme pomalu dívat, jestli tady náhodou nebude nějaká odbočka, prostě jen tak. Jakože si myslím, že by pomalu mohla být. Teďkon tam myslím, že žádná nebyla, akorát tam byla ta benzinka a tadyhle naprosto legálně zase předjedem, protože přejíždět v zatáčce, v tunelu, dvojitou čárou, to je úplně super. Teď jsem si taky vybavil jedno video, co jsem viděl taky před, těsně před natáčením tohohle z toho let's play. Že myslím, že to bylo někde, jak z Venezuela, možná nějak tak, možná prostě nějak tak, myslím, že někde tam prostě někde v okolí, myslím, že to bylo video od tamať, byla to teda jakože reklama na Samsung, ale prostě bylo to zajímavý i tak, že tam prostě jsou dost vysoký návěsy a dost dlouhý návěsy a tak dále a když jako na silnici prostě, když jezdí kamiony a potom mají lidi dost problém to předjet a docela se pak i bojí předjíždět, protože je tam třeba i dost doprava a tak. No a navíc, jako, že tam je dost velká úmrtnost při předjíždění právě, že se tam dost stávají takovýhle nehody, což je jako hodně blbý. A takže Samsung, že tam nainstaloval na nějaký kamiony, myslím, že to byly Volvo asi, který jim vozejí zřejmě produkty, předpokládám, protože na sobě měli přímo reklamu i jakože na tom návěsu Samsung, tak předpokládám, že to bylo jakože rozvážejí třeba jejich nějaký produkty nebo něco takového. Tak nainstalovali prostě dopředu kamery a dozadu na ten návěs tak 4 televize vedle sebe, nebo 4 LCDčka prostě vedle sebe. A tím pádem, když někdo jel za tím kamionem, tak viděl, co je před ním, takže vlastně viděl díky tomu, že jestli tam je volno nebo ne a mohl krásně v pohodě předjíždět, takže jo jo, to bylo hodně zajímavý, no, to bylo hodně zajímavý. Takže jako proč ne, sice to teda asi na běžnou instalaci k táhačům není, počkej, tady se podíváme. Jako běžná instalace do táhačů na toto rozhodně není, protože něco mi říká, že jsem možná měl, ne, asi ne. Protože to je asi jako poměrně drahý, si vemte, že tam musíte instalovat ty kamery, musíte tam instalovat ty obrazovky a tak dále, takže jako. Ale jako pro zajímavost je to rozhodně dobrý, no. Ale kdo ví, třeba se udělá jednou nějaká technologie, která bude levnější, třeba bude moct být použitá takhle jako běžná výbava třeba klidně. To by nebylo špatně, ale to jestli někdy bude, tak to bude v nějaký hodně, hodně dálný budoucnosti. O, ona by klidně stačila nějaká méně kvalitní obrazovka na tohleto. Že bychom se vyspali zrovna. Ne, on by byl potom, ona by pak byla noc. Zkusíme to ujet ještě a jenom tak se tady prostě podíváme, projedeme si tadyhle ten úsek, co tady zrovna byl teďkon. Mě to zajímalo, co to tady je za parkoviště. Ale jako takhle, nebudu to nijak hrát, opravdu tadyhle teďkon ty dva díly, co jeden tak nějak opravdu, aby jsme si ukázali tadyhle ty místa, i když jako v podstatě teďkon poslední díly, co jeden tadyhle, nebo co jezdíme ve Skandinávii, tak jezdíme tak nějak, aby jsme si to ukázali, ale třeba jedu trochu víc rychlej a teď se budeme víc dívat prostě opravdu po okolí a budeme zároveň třeba projíždět nějaký takový ty vedlejší silnice. Sice nám to zabere nějaký čas, ale já to prostě nechci jinak, kdybych to hnal, tak to mám prostě v polovině tohohle dílu dojetý, úplně v pohodě. No možná i dřív, protože ono to ještě do toho je počítaná ta vzdálenost, kterou bychom odpluli na trajektu. No a takhle jako prostě bych to opravdu rád si nějak víc ukázal tadyhle. Tady máme zase autopass. Tak to je v pohodě. Tak to projedem. 275 korun, to není zatím, tadyhle to nemají až tolik drahý, někde když projíždíme, tak platíme třeba přes tisícovku i 1200 a tak. A tady je to zatím docela v pohodě, ale možná, že to nebyl tak dlouhý úsek nebo tak, no, nebo to byla zrovna náhoda.
kdo ví, no, ale někde se platí poměrně hodně a tady zhle se platilo docela dobře, docela v pohodě. A hrozně se mi líbí, že když si berete nějakou zakázku, že vám to zrovna spočítá, kolik budete platit nějaký clo nebo nějaký mýtný, spíš teda takhle. To je hodně dobrý. No, jakože, takhle, správně bych ho předjíždět neměl, za prvý kamion by předjíždět, počkej, tadyhle. To je jedna vona, to je z první z těch silnic, počkej. Tak tam jedem, dívejte. Neznačená silnice na mapě to prostě není. Ale dá se sem jet, no tak teď zrovna chcípnout, to se nemusel. Je tu 50. Hej, tak to mě fakt zajímá, co tu bude. Hej. To jsem to chcípnul, teďkon on je tak, já říkám, on je ten motor tak tichý, že nikdy nevíte, jestli máte nastartováno nebo ne. Zvlášť já to nemám ani moc nahlas, já si to možná trošku zesílim. To bude lepší. No jo, tady je fakt silnice mimo mapu, to je úplně super. Hustý, to se mi hrozně líbí, když tady je něco takovýhleho. Tady je prostě nějaká vesnice, nebo něco takový, nebo nějaký malý městečko. Tady si projíždíme, tady doleva doprava už bohužel teda nejde. Takže bychom jako jeli přímo do nějakého města. Ale můžeme si to tady jakoby zkrátit a není to vůbec, no nevím jestli zkrátit, ale prostě to tady můžeme projet a není to vůbec značený na mapě. A klidně můžeme jet ještě doleva, tadyhle. A tadyhle je, tady už je to teda značený normálně na mapě. Ale je tady nějaký sklad, možná že se bude dát ještě odbočit třeba, dá se jít rovně? Ne, nedá, zdá se, ne, nedá. To nevadí. Tak zkusíme odbočit doprava. Tak. Zkusíme takhle to projet tudy. A tadyhle už je to jako, že sice normálně značený, ale to vůbec nevadí. Tady jsou nějaký farmy, nějaký pole a tak. Tak tadyhle to už jenom podle toho, že logo tadyhle tý... Počkej, tam se dá ještě rovně, tak tam to musíme taky zkusit. Ale tak když už jsme tady, tak se podíváme jenom, jak to vypadá tadyhle na tom skladišti. A tam se zrovna otočíme. Ale jako budeme pokračovat tadyhle dál v té cestě, jsem tam, ale tak jsem jí sejmul, tu značku jsem myslel, že ji nesejmu, ale tak jsem jí sejmul. Nevadí, no. Protože tohle je jakoby nový skladiště, tak si to zrovna můžeme taky ukázat a nevím, jestli bychom sem normálně jeli. Jako kvůli nákladu, protože myslím, že odsaď většinou se nějak nevyplatí ty náklady, ale že bychom vezli něco sem. No, to by se vidělo, každopádně mám tam, že tam úplně... Ne, asi mi to vyšlo dobře, jestli jsem to neodřel. 7% jsme myslím si měli. Tadyhle je jenom to prázdný, asi tam už nic asi není. No možná tak maximálně tamhle, ne, tak ne. Tak jsme sem neměli zajíždět, nevadí, já couvnu. Jo, mě by úplně zajímalo, nebo zajímalo. Možná, to bych možná na tom, no, to se uvidí. Každopádně, já jsem chtěl říct jenom, že by bylo zajímavý, kdyby přidali do Euro Truck Simulatoru 2 buď. To jsem četl, myslím, že o modu, že by měl být přidaný do multiplayeru, ale to už je pěkně dávno, takže nevím, jestli to vůbec někdy plánuju udělat. Prostě navíc návěsů, že byste měli víc návěsů, to jako, to by bylo docela hodně velká výzva teda. To teda jako, protože, vemte si, pak vám to tam jako, pak tam máte jakoby víc těch, v úvozovkách, no, prostě těch míst, kde se vám to otáčí, máte víc. Zvlášť protože máte, že jo, normálně táč, potom máte ten návěs na tom tahači. Pak máte ještě tažný zařízení. Potom máte ještě tam ten podvozek pro ten návěs. Ten... What? To jsme jako měli, nebo já nevím. Ale on nám nedal před... Já vím, že jsem asi měl, počkej. Já jsem se fakt nedíval na značky, ale... to je to, jak jsme tam srazili tu značku. Takže, abych to uvedl na správnou míru. Co je zase? Na startu ne. My jsme si srazili značku a kvůli ní potom jsme tadyhle spáchali nehodu. To je docela dobrý, jsme se tady totiž vraceli, my jsme totiž předtím srazili, to dej přednost v jízdě, že jo. A on by nám normálně měl dát přednost zprava, ale my jsme to, když díky tý znač, nebo kdyby tam, když tam nebyla značená ta křižovatka pro nás nějak, tak to bylo jako, že on nám má dát přednost, jenomže my jsme si srazili značku, takže tím pádem jsme tam byli, no takže prostě jsme si to sami sobě jsme ublížili takhle, no. Aspoň víme, proč si nemáme srazit značku a vůbec nevím, proč tady bylo dej přednost v jízdě takhle, oni to mají strašně dopředu hrozně, jo. My to máme prostě hned předtím a oni to mají hrozně dopředu. Tam doleva se bohužel nedá, to je škoda. Ale tady je to úplně hustý. Tady je takový jezero. Hej, tak to je drsný. To je fakt drsný.
Jo, je to fakt dobrý, tadyhle ta, prostě ta voda. A tam je nějaký ostrůvek uprostřed. Tadyhle si myslím, že je ideální místo na vyfocení fotky na náhled, protože to je takový netradiční místo, kde asi ani jen tak moc člověk nepojede. Jako normálně. Myslím si, že spousta lidí to jenom tak mine, protože prostě jedou podle navigace nebo tak a už neskoumají třeba ty vedlejší cesty. Ale já si to rád takhle prostě projedu opravdu. Navíc myslím si, že i stihneme v pohodě tu zakázku, protože ono to je dost Protože ono je to dost v pohodě. Protože jsme vzali schválně nějakou, která není nějak moc jako narychlo, že bychom to museli vést. Prostě nespěchá tolik. Tadyhle blbá tráva. Blbá tráva tam překáží, já to dám trošku širokouhlejší. Tak, dobrý. O, OK. Fotečka. A jdem dál. Jo, tady je to opravdu pěkný, schválně se nás zvládne předjet, ale asi jo, teďka nejdeme poměrně pomalu. Uvidíme, když si potom změníme to na skány zpátky. To se uvidí. Ale jako plánuju, že si to potom Počkej, tak tam mě to hodně zajímá teda. Ty krásno, tak tam to je úplně mega cesta, to je normální úzká, počkej. Ale já chci, aby jsme projeli i tuhle zároveň. Takže uděláme následující, pojedeme tam, pak pojedeme ještě na ten kulaťák, kam, kudy jsme jeli, po té normální silnici, protože nevím, jestli tam nebude ještě odbočka nějaká. A pak se když tak vrátíme ještě sem, protože tam je úzká silnice, kterou si chci 100% projet, jako. To je úplně normální úzká, vypadalo to, ty krás. No jsem fakt rád, že tohle přidali, protože to takovýhle cesty úzký mě hrozně chybějí v dost hrách. Jako samozřejmě v GTAčku třeba jsou a tak dále, ale myslím v dost hrách, co se týká třeba Euro Truck Simulator, já nevím, dejme to tomu Rick and Roll, tam to jsem vlastně taky natáčel, je to teda už možná i rok, no to víc. No docela dost zpátky. No já nevím, jak dlouho je to zpátky, ale docela dost. To je prostě v Americe, dalo by se říct, že to je pokračování King of the Road, ale není to úplně takový plnohodnotný pokračování a na King of the Road to rozhodně nemá. Jako není to špatný, ale když jsem prostě to, tu hru vyhlížel a byl jsem na to úplně nedočkavý, tak jsem od toho čekal předtím víc. Každopádně jako, no tady jsem zvědavý teďkon. Každopádně prostě tam máte v podstatě jenom dálnice. A je tam asi jedna jediná, co vím, silnice, která je někde v přírodě a nemáte to na dálnici. Počkej, tak tady jsem zvědavý. Tam je to zavřený, tam se nedá jet. OK, co to bylo, že se tady měří, tak to jsme v pohodě, my jedeme 50, stejně teďka jedeme tak nějak pomalej. Asi to tady dost brzdíme. Tam se taky nedá jet, OK, a tady se taky nedá jet, tak uvidíme, jak to bude na tom kruhovém objezdu, jestli se tam bude dát, a nedá. Tak to nevadí, já jsem to akorát chtěl vidět tohleto, protože tady akorát máme tu cestu, jak to nebudeme projíždět jenom tak. Stejně si myslím, že asi nedosáhneme nikdy 100% projetí té silnice, nebo těch všech silnic. Možná někdy jo, ale ještě by to trvalo asi hodně dlouho, no, protože jako. Takže to si myslím, že nás tady tyhle dva úseky nebudou tak trápit. Aha, takže zase nám to chcíplo, jasně. Zase jo. Tak zase nastartuj. Ty si to zvládneš teda. Teď mě tak napadá, proč nám svítí ta žlutá kontrolka na tom tachometru, jak tam máme. Možná je to, že máme zničený motor, asi jo. Já si myslím, že jo, že to je, že máme zničený motor. Tak tady by měla být potom nějaká ta odbočka zase zpátky, kdyby úplně zmizela, ne? Kdybychom ji prostě už nikdy nenašli, už bychom se na to místo nikdy nedostali, to by mě naštvalo. Ale ne, to tady určitě bude. 100%. Teď se mi úplně líbí ty lesy a všechno prostě. Bych řekl, že tady zůstanem, tam je nějaký domek. Tady je to fajnový. Myslím si, že se to tak hodí hezky na prázdniny prostě, jestli to teda vidíte o prázdninách tenhle díl, ale já předpokládám, že jo. No záleží teda, když se na to díváte samozřejmě, ale jako měl bych to vydávat do prázdninách tenhle díl. Tak si myslím, že se to tak nějak hodí jako na ty prázdniny. Na to se chcíplo. Pozor. Tak. Myslím si, že se to tak nějak jako hodí na ty prázdniny, když to máme takový odpočinkový. Ne nějaký, že to budeme strašně hnát, ale prostě tak jako projet si přírodou, takový turistický výlet. Sice máme teda zničený tahač, což jsme si býval v tom městě měli opravit. A taky jsme se mohli vyspat, ale to bychom zase pravděpodobně jeli v noci, takže spíš ještě pojedeme a až teprve bude trošku později, už trošku šero, tak se vyspíme, až teda bude někde kde. Tak tady, jo, tady už je ta, jo, to je ta silnice, kam jsme chtěli jet. Tak jo, tak tam pojedem. OK. Tak tady mě to zajímá. 50 prej. Tak, tady je to ale fakt hustý. To se mi líbí, to se mi fakt líbí, když jsou tady takovýhle silnice.
takovýhle vedlejší. Je to, a tohle je už úplně nejvíc luxusní, protože to je fakt normální taková úzká silnice, krásně se tady jede, jo. Není tady nikdo. To mi tady úplně chybělo. Že tady jako nebylo nikde. A teď to tady konečně je někde. Takováhle silnice. A jak navíc to není nějaký krátký úplně úsek, ale je to i poměrně dlouhý, aspoň to zatím tak vypadá. Doví, kam nás to zavede. Ještě nastartuj. Motor selhal zase? A i tady je to ale fakt hustý. Wow, tak to teda potlesk SC Software, protože tadyhle to místo se mi fakt mega líbí. A ještě že, zvlášť, že jste to neznačili na mapě, tak to je takový skrytý, jakože to potom je takový, dá se říct, prémiový místo, protože každý to potom neviděl. Akorát mě štve ten stín, že tady je, že to bych chtěl ještě v tomhle režimu přidat měnění denní doby. Protože nám tady chybí teďkon tohleto, protože kvůli tomu nemůžem tu fotku dělat úplně tak vychytaně, jak bych si představoval, ale možná až půjdem tam, tak to bude lepší. No tak, nevadí, tak uděláme fotečku aspoň tadyhle. OK, jedem. A to nechci moc protávat kvůli těm fotkám, ale prostě občas nějakou fotečku uděláme. To na to zase chcíplo? Jo. Jsem si nebyl vážně jistý, počkej, co to tam bylo? To asi nic. Jsem si vážně nebyl jistý, tady je to ale fakt hustý teda. Já jsem si nebyl jistý, jestli nám to chcíplo nebo ne, protože říkám, ten motor je fakt mega tichý. Takže někdy jsem právě chtěl jakože nastartovat a tím jsem ten motor chcípnul. Tak. Jo, teď to bude už lepší, minimálně. Takže to tady to se musí vyfotit prostě. A nebo tadyhle taky. Tamhle, jak je prostě to město, to je, nebo město, spíš vesnice, tak je to úplně mega. Jojoj. A tady to bude hustý s nějakým sněženým modem, nebo něčím takovým, to bude hodně zajímavý, tady si to projíždět potom v zimě. Mohli by udělat oficiální, že by si to člověk třeba mohl zapnout, vypnout. Co tadyhle? Tak, teďkon. Asi je jedno, kudy pojedem, protože... Ale tady je to fakt mega moc těchhle z těch silnic. Tady je jedna silnice a tam je druhá. Ale je to asi tak nějak jedno, po který pojedeme, protože ono se to oboje spojuje, ne? No já si teď nejsem jistý, ale myslím, že jo. Hele, uděláme to následovně. Protože stejně ještě chci, aby jsme se vraceli, protože tam je ještě nějaká silnice takováhle. Boční. Tak tam mě to taky zajímá. Tadyhle se schválně, jo, tadyhle se to napojuje. Nebo ne? Já jsem myslel, že se to tady napojí, ono se to hned nenapojuje, počkej. Tak to jsme mohli jet radši pod... Ej, kam to vede? Tak to počkej teda, tak to mě zajímá. Tak se tady nějak otočíme, nebo spíš to uděláme následovně, to bude asi nejlepší. My to projedeme vychytalně. Ej, tady tyhle ta zatáčka. Mě prostě dostává ten terén, tadyhle i takováhle zatáčka, třeba mě dostane jenom jak jsou tadyhle ty značky rozmístěný dobře a tak. O! Tak teď jsme to teda hodně špatně chytli. No, 1% další, no. No, tohle nebudeme moc výdělečný náklad, ale říkám, tohle to je spíš turistický výlet, no. Nebo to, aby jsme spíš neprodělali za to nějaký, když i to nemusí být podmínkou. Je, to je hustý, tam nějaký, asi vypadalo to částečně jak nějaký důl. Tady je zase nějaký sklad. Jo, jasně, to je nějaký dřevařský závod, tak to jo. Ale jak musíme zase zapnout motor? OK. To už nám to ale moc nějak cípá. Stavíme se v tomhle městě v opravně, protože už... A možná se tam i vyspíme. Já nevím, jak to vypadá, jak to časově stíháme. Ono za to jsou docela... Aj, teď odpočinek. Aha, další zastávka za jednu minutu, za nula minut. Aha. Tak to už teď tady nějak... A i zbývající čas, tak to máme v pohodě 20 hodin zhruba. Tak to je dobrý. Hej, tadyhle... Úplně, teď jsme konečně u domků normálních. To jsem chtěl vždycky. To jsem prostě vždycky chtěl, aby jsme se celou dobu, co jsme to tady projížděli, tak jsem doufal, že tam, i když my jsme byli jako u domků, už i hned na začátku, ale takhle, u takovýchhle domků, ne nějakých, jako u nějaký hlavní silnice, ale taková boční silnice a tadyhle prostě domek. Nějaký takovýhle. To jsem úplně chtěl nejvíc, aby to tam prostě, jsme měli takovou možnost a teď si můžeme udělat takovouhle fotku třeba. Protože to je úplně hustý. OK, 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 jedem. Musíme ale dát escape, že jo? Počkej, ale tam se ještě dá jít dole. Wow, tady toho tolik na proskoumání. To je fakt hodně toho na proskoumání. To uvidíme, jestli vůbec v tomhle díle dovezem ten náklad, protože já říkám, tady je toho fakt mega moc. No, jsem si trošku zbytečně nějak nadjel, tam jsem jim úplně asi rozjezdil tu trávu, ale... Dá se jít sem? No, ono by nám to stejně k ničemu moc nebylo. Ale vidíme, tam to je hlavní.
Možná by tam byla nevidět. Ono to tady bude asi propojený ty lidle mezi tou silnicí. Wow. Tak to je hustý. A tady se z toho stala nejenom... Wow. Cože? Takhle, jasně. Teď můžeme buď najet sem rovnou. Nebo můžeme pokračovat dál. A tím se napojíme zpátky. No, dostali jsme sice pokutu, ale to se prostě nedá nic dělat. Tadyhle teď se vyspat nikde hned nemůžem. A ještě navíc je celkem vidět. Tak možná se pak vyspíme dvakrát třeba, aby jsme měli hned den. No, já nevím, kolik on hodin spí tam jakože. Teď nevím, jestli 6 nebo 8 totiž. Tak, takže doleva. To se zase vrátíme, počkej, tak zkusíme ještě tadyhle. Počkej, ne, my jsme přijeli jasně odsaď. Jo, už chápu. Tak to nemusíme takhle. Jo, já se v toho začínám trošičku ztrácet. Ne, nezačínám, no, v pohodě vůbec. Ale teď mě tak napadá, že jsme si vůbec nezapli světla. To jsme měli. Kvůli tomu, že to tady mám, jakože oni svítí normálně. I když teda u nás se normálně taky svítí celý den a přitom tady v Eurotrucku myslím, že nesvítí ty auta celý den. Počkej, co jsem trošku nedomakal. Je pravda teda, že my jsme tam skoro nebyli vůbec, tak možná, že to změnili třeba v nějakém updateu, jo. To zase já nevím teďkon, protože my jsme tam dlouho nebyli hrozně. My jsme teďkon byli zase takhle hned pokuta, jo. Tam se budou hrozně peněz. Tak tadyhle to vyjedem nějak, OK. A nepojedem ale hned doleva. Pojedem doprava ještě. Protože... Dobrý, v pohodě. Tak. Najedem si tadyhle. Tak, super. A my totiž se ještě podívá... Už to chce fakt do servisu za prvý, tam musíme zajet. To bude asi někde tady, předpokládám, se podíváme na mapu. Ale úplně hlavně. No a taky se vyspíme samozřejmě, ano. Ale úplně hlavně, co chci, tak je ještě projet, co jsme to tam chtěli projet. Jo, už vím, jak tam byla za tou zítkou předtím ta cesta. Počkej, neříkej mi, že tady je další cesta. Hej, cože? Tak tam jedeme jako první. Mě to nepřestane udivovat normálně. Fakt mě to nepřestane udivovat, protože to je úplně mega... Nebo počkej. Ne, tady jsme byli. Jo, jasný, to je tahleta. Jo, my jsme odsaď přijeli. Ano, chápu. Jasně, to je v pohodě. Kdyby nám to býval nechcíplo, tak by to bylo v pohodě. Jo, vyměřený, ne, v pohodě. OK. Jsem si teď nebyl jenom předtím jistý, jak jsem radši zastavil. Trošku ta navigace teďka nechápe nějak, protože to nám nemá zaznačený. A teď jdem po té silnici, jak jsme ji tam předtím viděli, jak jsme si říkali, kam to vede. Protože jsem čekal, že se to tady spojí hned. A ono ne. Ono to ještě někam vede tadyhle. Normálně bych řekl, že to je třeba pro cyklisty ta cesta, ale když to tam bylo takhle napojený, tak jako... Zrovna tady mi to nějak jako cyklisty, navíc jedny cyklisti nejsou, to je jaký další věc. Ale tadyhle prostě za tu zítkou. A fakt jsem zvědavý, kam to povede. Tadyhle to vede hned takhle vedle. Možná je to jako, že to plánuju s to udělat nějakou dvouproudou. No, to by to zase bylo širší. Tak nevím. Jo, další pokuta, no. Uvidíme, každopádně se to tady tudy dá projet. A člověk to má úplně bez provozu tadyhle, úplně v pohodě, takhle. Jo, nějaký zaměstnanec nám viděl. A tadyhle to někam vede. Co? Počkej, tohodle z toho... Jo, teď jsme teprve vjeli do toho města. Jo, jasně. Jo, tadyhle doleva už se nedá jet, tady už se nedá jet doleva. Ale můžeme jít doprava. A tady už je normálně značená silnice. Tak pojedeme do toho města. A tohleto město se mi začíná mega líbit prostě. Jsem se jednou podívám v reálu. Teda my jsme ještě do toho města teprve vjeli a tady jsou jenom pár vedlejších silnic, ale tak... Působí to na mě takovým klidným dojmem tadyhle celkově. Jo, tak... Jako proč ne, že jo? Když budu mít cestu kolem, tak se tam stavím. To je hodně pravděpodobný teda, že tady budu mít cestu kolem. Se podíváme, jestli v tom městě ještě budou třeba nějaký takový odbočky. Třeba mě zajímá tadyhle. Ne, už odsaď vidím, že to tam je zahrazený. A musíme, jako první musíme fakt do toho servisu, protože to už se vážně nedá. To nám kazí... Super, to nám kazí ten požitek z toho. Počkej, já mám daný dálkový, já jsem blbej. No, tak stává se, no. OK, dobrý. What the... Tak jo. Tak jo, aby jsme do něj dokonce nerejpli návěsem, tak to jsme vychytali výjimečně. Velmi výjimečně. Tak, tohle je v pohodě. A... Teďkon teda na hlavní, tak odbočíme doprava. Jo, dobrý.
A tadyhle máme takový, takovou klíkatou silnici. Hustý. Tohle je taky hustý, i když je to značený na mapě, tak je to hustý. A za chvilku budeme v tom servise. Vypadá to v pohodě, nikdo nejede, tak si to trošku takhle projdeme středem, ať nemusíme být tak narvaný tam. Tohle vypadá jako opravdový město, to není někde, že bychom byli jenom z kraje města, vjeli do skladiště, viděli maximálně tak výhled, no já vím, viděli maximálně tak výhled a to by bylo všechno, ne, tadyhle je to opravdu fakt, že to vypadá jak město, působí to reálně, jak město opravdu. A prostě, když jste ve městě, tak jste ve městě, navíc ty města jsou podost větší, mi připadá, než v té, jak říkám zase opět, staré Evropě. A tady si jednou koupíme garáž. Možná rovnou, ne, to je zatím zbytečný asi. Ale říkám, tady si jednou koupíme garáž prostě. Hej, co je jako? OK, on to asi očekává, že to tady projdeme před něj totiž. Cože, počkej, já jsem někoho srazil? No a je. 9%. Tak jo, ale teďko... Dobrý. Teďko jedem. Jedem, dáte nám přednost všichni, doufám. Super teda. A já bych rád jako jel, no tak si jeďte všichni, no třeba. Tadyhle ještě vepředu je nějaká odbočka před námi, ale tam už to vede někam do háje jenom. Ej, tak jako to nás nikdo nepustí teda. Tak doufám, že tenhle aspoň. Ne, tak za, tenhle ať jede. No tak ne, tak nejede no. Doufám, že se na nás nebude nijak rvát. Tak to bylo muselo být hodně velký ťuk. To jsem tu, no já nevím. To je jedno, no stane se no. Hlavně, že jsme to už nějak projeli odtávat. Jsem to předtím nějak neubrzdil a teď to hlavně už spravíme konečně. No tak si projeď. Tohle, proč oni dělají tohleto? Já jsem si chtěl nadjet prostě. Ale ne. Oni to prostě berou takhle. A teď už zase jedou, to úplně... To je zase přesně ta stejná situace jako předtím, že jo? Protože jsem... No já bych rád jel, ale nám to chcíplo, to se prostě odstane, no. Tak, OK, no tak teďko nám to kvůli němu nevyšlo, úplně nám zkazil plány. Teď ještě sejme toho za náma návěsem, ne? Dobrý. Tak, v pohodě. A teď si to konečně spravíme, to jsem velmi rád. Tak. Ano, servis. Opravna. Ty krásu, to jsou zase výdaje. Stane se, no. Tadyhle by se snad to mělo dát i vyspat se, že jo. No a v pohodě, tak to nebudeme nějak jako hrotit a prostě to tady nějak zastavíme. No a třeba takhle, to je jedno. OK, vyspíme se. A vyspíme se schválně dvakrát. Teď je taková trošku jako noc, tak se vyspíme dvakrát. V pohodě to i tak stihneme si myslím jako ten nakl. Jakýže pospícháme, kolik nás zbývá času? Co? Kolik hodin on spal? Aha. Ale první věc, co hned udělám, tak je zase zvuk. Ne. Vypnu hudbu, protože ta hudba, co by nás tam fakt za chvilinku zase štvala, takže ne. A jedem. Protože jak to tam pořád hraje dokola, takhle třeba hodinu, ne, záleží jak jedete, no, ale jako, i kdyby to hralo 20 minut dokola, tak to není moc příjemný a pohodlný. Tak, dobré, OK. Tak, takhle to projedem. A teďko, nevím jestli tadyhle, ej, to je hustý tadyhle, ten hotel třeba. Hustý. Jo, jasně, tady by to po nás už chtělo. Já se podívám na mapu. A podle toho usoudíme. Mě by zajímalo, jestli tadyhle. Ještě se podíváme sem, jestli to někam vede. Já si myslím, že spíš už ne. Ale tadyhle dál už to... A tam to vypadá, že by mohlo ještě něco bejt. Tadyhle. A tady taky, že jo? Tak já nevím, jestli až sem, ale to je zase hrozná zajíždka. A to bychom už v tomhle díle nestíhali. Tak víte co, tak zajedeme si v tomhle díle už jenom sem a tam to třeba projedeme zase v jiném díle, určitě někdy pojedeme po téhle silnici, jakože nějak cestou. To si myslím, že jo, třeba i v dalším díle bychom to nějak mohli udělat, aby jsme tam tudy schválně museli jet. Počkej, jak to tady vychází? Aby jsme se dostali na tamtu silnici, jo, to bude stačit, když pojedeme podle... Já teď nevím, jestli tam je most nebo něco takového, každopádně bude stačit, když pojedeme prostě podle navigace a potom trošku jinak uhneme a bude to v pohodě. Tak, dobrý. A jedem. Pořádně šlápnem na plyn a jedem. Ještě uvidím, ale možná, že bych mohl natočit, ale říkám, nevím, jak mi to tam všechno bude časově vycházet a tak, ale možná, že bych potom, až budu na Šumavě nebo
v době, kdy jsem vydával tohle video, tak je s největší pravděpodobností jsem na Šumavě, tak možná, že bych v tu dobu mohl i za ten pobyt na Šumavě natočit nějaký let's play na Eurotruck Simulator 2, takový speciálnější někde zvenku. To jsem natáčel například na Spin Tires jednou, anebo někde prostě z nějaký místnosti, buď zvenku, nebo z nějaký místnosti třeba, to by se vidělo, jako je prostě někde na té chatě, co tam budu, jako ubytovaný. A to bych samozřejmě natáčel na Noťasu, takže by to nebylo tak jako tolik třeba plynulý, nebylo by to s tak dobrou grafikou, ale to, tam by o tohle zrovna nešlo, tam by šlo spíš o to, že by to bylo takový speciálnější, že by to bylo někde zvenku. Ale minimálně 30 fps by to mělo mít, takže prostě nebylo by to Full HD 60 fps, ale 30 fps HD, no ale jako prostě tam by šlo o to, že by to bylo takový speciálnější. Tak, tadyhle jste dokonce zastavil brzo. Možná na to má nějaký speciální zákony. Každopádně tady dokonce kole hned takhle. A mě zajímá, jak to bude tam, když pojedeme rovně, jak to tam teda bude. Tady je kruhový objezd. Tak to projedem. Oka. Mě hrozně zajímá, protože já jsem to říkal už v nějakém díle, ale protože plánuju teďkon o prázdninách dělat, tak rovně se to projet nedá, no. To nevadí, no. Nevím teda úplně, jestli když pojedem sem, jestli se to tam bude dát dobře projet, tak já to radši otočím, jestli to nějak půjde. No, to teda není asi úplně podle zákonu dobrý, ale tak to nevadí, no. Tam to ale taky vypadá zajímavé, docela tam ty domky a tak. Ale já bych to rád teďkon otočil nějak, takže se o to pokusíme. Sice většinou, když jsme otáčeli se, tak to dopadlo špatně, ale tentokrát věřím, že to dopadne dobře. Jo, tentokrát to dopadlo velmi dobře, tak to jsem rád. Každopádně, jak jsem mluvil už v nějakém předchozím díle, tak si plánuju teď dělat o letních prázdninách autoškolu s tím, že 18 mi bude až potom někdy v listopadu. Teď jsem zmáčkl, mám špatný blinker, tak to nevadí. Myslím, že 18 mi bude až potom v listopadu, takže to nebude jakoby hned potom, ale zase na druhou stranu, ona se ta autoškola taky dělá pár měsíců, takže by to mohlo docela dobře víc, podle mě, že bych to mohl dodělat někdy třeba v září. A myslím si, že to bude tak nějak akorát potom díky tomu. A pak jsem zvědavý, jestli mi bude dělat velký problém třeba nějaký ty zkoušky, nebo jako nějaký ty pravidla silničního provozu a tak, protože to si myslím, že by mi nemuselo dělat moc velký problém, ale jak to dopadne, to se všechno uvidí. Vím, že je v Eurotrucku moc nedodržuju, ale jako myslím si, že když bych se snažil, takže bych to zvládl jako dodržovat dobře. Můžeme se někdy udělat třeba zrovna třeba v době té autoškoly, aby to bylo jakože v cítění do toho, že bych fakt chtěl podle zákonu úplně přesně celý díl. A třeba zároveň by to byla i challenge, že prostě jakýkoliv předušení nějakého nebo porušení jakéhokoliv zákonu, tak by to, počkej, náklad? Tak by to bylo jakože špatně, počkej, tadyhle náklad teda jo. Aha, to je zároveň skladiště, kde si můžeme vzít náklad a zároveň přístav. Teď si vemte, že máte dva takovýhle přístavy lomeno skladiště a vezete z jednoho do druhého, jenom se necháte převést prostě trajektem a hotovo. Pohoda. Já doufám, že to bude žít na jeden přímo na loď. Prosím, ať to je žít na jeden přímo na loď. Počkej, možná jo? Já teď jdu totiž blbě trošku. No, uvidíme, nebo ne? No, já zkusím nějak, to ono to nějak dopadne. Zkusíme prostě nějak to. OK. Dobře, já jedu teda tudy. Teď nám to docela dobře vyšlo. Já myslím, že jo. Teď jsem tam trošku víc najel, ťuknul, jestli máme 10%, no super. Ale teda, vážně, vyjíždíme na trajekt, to jsem doufal, že tu bude. Tak toho si cením. Tak vyjíždíme na trajekt, ano, auta nám nějak záhadně nějak poskočily ty před náma. Tak, teďkon, jo, jenom jedna možnost, takže to je jasný, že jo. Tak jo, tak necháme se převést tady. Oh. Část plynovodu, vezmu část plynovodu. To bylo i předtím tam napsaný asi, ale to nevadí. Počkej, kam nás to hodilo najednou na nějakou silnici. Jak to, že nás to hodilo najednou na nějakou silnici a tady to vypadá úplně... Tam vidíme moře! Hustý. Nevím, jestli jsme viděli ještě nedalo by se nějak dostat k tomu moři. Ale tady to vypadá úplně jako jiný svět najednou, ale fakt tady to vypadá fakt jako jiný svět, ne? Jsme v jiném světě prostě. Pokud byste se dívali, proč se otáčím, a ještě tak zvláštně, tak jenom kvůli tomu, že mě zajímá. Jo, tadyhle je rovnou ten přístav, jakože, aha, já jsem mě jenom zajímalo, jak to tady je. Jo, tady se člověk už najet přímo na tu loď nemůže, tady jako zastaví nějak tam u toho, OK. Tak to tady přejedem, takhle.
protože to je velmi slušný. A mě zajímá, vím, že to nepůjde, ale třeba nějak bych se rád dostal úplně k tomu moři, ne? Kdyby to tady šlo projet, tak bych si to velmi vážil. Tak ne, no. Ale aspoň vidíme to moře, aspoň ho vidíme. A aspoň jsme najeli na tadyhle ten písek lomeno hlínu, nebo co to je, je to takový trošku zvláštní písek. Ale hlavně tady nezapadnem nějak, to by nebylo moc dobrý. Tak radši hoď tam, ať rychle vyjedem. Tak. 99 km. To asi v tomhle díle ještě dojedem. To bychom mohli stěnout v tomhle díle. Se myslím dost v pohodě ještě, možná to bude trošičku delší díl, ale to nevadí. Tadyhle je, jo, jasně, jeden sklad. Tam se bohužel nedá. Ale tady to fakt vypadá jak jiný svět, já to vůbec nepobírám teďkon tadyhle. Si připadám pomalu jak někde, nevím, mě to musí být jako mnohem teplejší prostě oblast najednou. A nevím, proč si myslím, že jsem v Anglii nebo co. A říkám si prostě jako wow. Protože to na mě působí jak pomalu, jak kdyby bych byl někde v Africe nebo kde. Taky možnost, no. Taky možnost, třeba jsme v Africe a ani o tom nevíme. Hustý. To jedem v pohodě, no. Tady si to projíždíme. Tadyhle už je to všechno zahrazení, tady už se to projíždět nedá, různý ty odbočky, no. To nevadí, no, to nevadí. Natankovat nepotřebujeme, to má fakt velkou nádrž, takže to je fakt bez problému. Tak jo, tak odbočíme tadyhle, dobře, tak bude muset trošku přibrzdit zase. OK, OK. Tak, trošku popojedem. A dobrý. A tak si počkáme, až nám tady skočí zelená. A myslím si, že neujíždíme, jsem se bál, jestli se neposouváme, ale vypadá to, že ne. Tam pojedeme asi kolem nějakých větrných elektráren. Jo, už se nám rozsvěcí. OK, super. Tak, šlápli jsme na plyn, samozřejmě ten osobák vyjel mnohem dřív. Tady to vychytáme. Dobré. Teďkon, kdybych to bral podle správných pravidel, tak si myslím, že on měl přednost ten, co tam jel. Protože my jsme mu vyjížděli jako kdyby do jeho pruhu. No a myslím si, že, jako, že ty pravidla umím, ale používat to už je další věc, no. Jedna věc je to umět a druhá věc to používat, no. To je trošku rozdílná věc ještě, no. Tak, tadyhle, OK, to je úplně dost jako hustý, úplně dost jako hustý, no. Tadyhle už zase po dlouhý době dálnice, teď jsme dlouho nejeli docela na dálnici. Ale i tadyhle, když jdem po té dálnici, tak to tady vypadá dobře, prostě tadyhle nějaký ty větrní elektrárny, docela dost polí tady je. To jsme už v Dánsku vlastně, pokud se nepletu, že jo. V Dánsku jsme taky teď pár dílů nebyli, protože jsme byli jenom ve Švédsku a v Norsku. Ale i tady je to jako fajn. Je to víc, jsou to víc roviny tadyhle. Taky já když jsem se díval někdy, to už je taky nějakou dobu zpátky, ale předpochybuji, že by se to od té doby změnilo. Tak jsem se díval schválně v Google mapách, jen tak jsem se prostě nějak díval. Nebo v Google Earth možná, nebo v Google mapách, kde máte zobrazení jakoby textury, prostě toho normálně jako fotografie prostě, nebo jak se to řekne, je to poskládaný prostě z fotek. Ta mapa. Ne, že se tam nám narve, snad ne, dobrý. Chytrej, chytrej. Tak tam jsem prostě jenom viděl, jsem se podíval na to Dánsko, ne? A teď jenom vidím samý čtverečky. A když to přiblížím, tak prostě to je pole na poli. Opravdu tam snad nevím kolik procent půdy tvoří pole, ale to je fakt pole vedle pole. Tam máte hrozně moc polí. What? Myslím si, že tam jako jsme to nějak úplně záhadně, vůbec nechápu jak to, že jsme to najednou rozjeli, asi že tím, že to je z kopce. Ale úplně jsme to nejvíce rozjeli najednou z ničeho nic. U Scania by to nebylo tak divný, ale u tohohle Mercedesa, který nejede tolik rychle, to je docela záhadný. Docela jakože zvláštní, bych to docela nečekal. Jo, teď už jako když jsme na dálnici, tak už jedeme rychleji, no, teď už jako nepojedeme 50 na dálnici, tady už neříkám, že to není nic k vidění, pořád to vypadá hodně dobře tadyhle, ale jakoby už to tady není takový nějaký neznámý odbočky a tak, takže to tady víc rychleji projedeme. Ale třeba je fajn, že tam je nějaký kostelík, nebo co to tam je. Mal bych možná se přeřadit. Ten kostelík, co je tadyhle. Wow, pozor, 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 jako zatáčka, ale v pohodě. Tak to je taky fajn, když tam dají občas třeba jenom takhle, jakože tam je vidět. Nemusí to tím pádem ani mít nějak dobře natexturovaný, když to je někde daleko, protože to člověk stejně neuvidí. Ale je dobrý, když tady třeba dají do dálky trošku někam nějaký hrad, nebo nějaký, já nevím, zámek, třeba nějaký městečko, vesničku, prostě to hrozně oživí.
Vemte si, že by tady nebyly v dálce třeba tam ty stromy ani nebo nic, to by bylo úplně takový suchý prostě. Vy jste jako nevěděli, jako co tam je dál, možná byste tam měli tvá, maximálně tak terén, ale jako byste si říkali, jako co no. Musíme vést někdy tenhle ten návěst s tím dobytkem, já vím, že už jsem to říkal, ale opravdu musíme, protože to bude úplně hustý. Třeba v příštím díle by se nám to mohlo poštěstit, to si myslím, že by bylo dobrý, protože mě úplně zajímá, jak si poradí zaprvý ten Mercedes s tím velkým návěsem, protože předpokládám, že když je větší, tak bude i těžší. Nevím, jak ty zvířata moc budou těžký, asi celkově ten náklad jako nebude tak těžký, ale bude zajímavý minimálně mít takhle velký návěs a takhle nebo hlavně vysoký. Tak já vím, že máme dát přednost v jízdě. Ale tenhle ten stejně odbočuje a tamty jsou daleko, takže to je v pohodě. A to je bez problému. Tak, a jsme už skoro v tom městě, ještě to není braný jako, že jsme úplně v tom městě, tohle asi je trošku takový větší město, se zdá. Jsou tady nějaký takový bytový domy, vyšší, ale jsou to spíš takový jako, že to je jak, no prostě s normální střechou, není to jako panelák, je to prostě cihlový. Tak pozor. Jedem. No, nebrzdí nás, v pohodě. Tak tady odbočíme doleva teda. A i tady, prostě když si vezmete, tak tady ty chodníky, tady, nebo i ty, prostě, jak se to řekne, ty keře, prostě ten živej plot, jo, živej plot, to jsem hledal tohle slovo, ten živej plot. Tadyhle normální domky zase. To je úplně nejvíc fajn. A zase pole, samozřejmě klasicky, tady pole uvidíme opravdu hodněkrát. A už jsme v tom městě. A Aalborg. Já to budu číst třeba Aalborg, ono se to možná i čte nějak Aalborg, nebo já nevím. Jo, myslím si, že jsem tam měl odbočit, protože do IKEA nejedem. Tak se otočím asi v IKEA, nebo se otočím spíš tadyhle, to bude lepší. To se zvládne. To se zvládne v pohodě, jestli nám se tam nikdo nenarve. Jo, už se celkem daří otáčet se i takhle na křižovatce, když je tam dost prostoru, když to není nějaká umrněná křižovatka, tak je to v pohodě. Tak, dobré. Tak a teď musí je úplně nějak ukázat skill a fakt suprové tadyhle najet. Tak určitě to přeskočit, to ne. Ono sice je tam nějaký achievement, že to máme přeskočit. Jakože když to přeskočíme, tak dostaneme achievement, ale já se pokud se nepletu, tak jsem to snad nikdy nepřeskočil. Možná, že někdy, ale v let's playích minimálně určitě ne. Protože jako mě nedělá nějak moc velký problém tam nacouvat. Myslím si, že bych to třeba teďka mohl dát i na jeden pokus. Nevím, asi už jsem zvyklý i z různých her s kamionem, nebo vím, jak to bude reagovat, jako neříkám, že tam najízdím úplně přesně a úplně dokonale. No dobře, tak teď jsem to zakřikl, že mi to nedělá problémy, ale mohl jsem tam určitě najít i na jedenkrát. Ale tak tohle to ještě je docela v pohodě, tak na podruhý, no. Ale jako ne, že bych tam parkoval půl hodiny, to rozhodně ne. To se prostě zvládne v pohodě. Nevím, jestli třeba poprvé, jestli mi to dělalo nějaký problém, ale možná, že už jsem prostě zvyklý. Pozdě, já vím, no pozdě, no, to se od nedá nic dělat, no. O, tak aspoň nějaký expy máme, no, moc teda nám to nedalo, ale říkám, tak aspoň turistický výlet. A něco nám to trošku vydělalo, sice kdyby se do toho přičetlo ještě, co jsme zaplatili za opravy, tak by se to nevyplatilo vůbec, ale tak to na to radši myslet nebudeme. Schválně, rovnou se podíváme. Jestli odsaď není něco. Tadyhle, ne. To bych, a. Jo, sušné, to je sušené mléko, já to není, on je to od stejné firmy jako bývá, ale není to ten vysoký návěs. Tak vysoký návěs tu bohužel nemají. Ale ten prostě potom někdy musíme vést, tak ono bychom klidně mohli přejet i do takového nějakého města. Jedno z těchto klidně úplně, když by to jako bylo potřeba. Schválně, kdybychom se podívali, já nevím, u čeho to bude, jo. Jako, tak to asi nebude chlazené, když jsou to živí ještě zvířata. Stroje to taky nebudou. Vše, sypké, stavebniny, možná křehké, no to asi ne, to je takový divný. Kapalné, chlazené, kontejnery, plachtové přívěsy. Tak jako možná, to je tak maximálně, co mě napadá, protože nevím, pod co jiného by to dali. Ale spíš si myslím, že bude lepší se podívat takhle. Nevím, možná je to z nějakého určitého města třeba a my to nemáme ani projetý nějaký město, kde, odkud by se to dalo vést, protože myslím, že jsme to ještě nikde neměli ani na výběr. Pokud se nepletu. Nevím o tom aspoň. Ale odsaď se dá vést něco od Skánie. Ale to je normální návěst, tam nejsou zatím Skánie. Tam je tam asi nějak vzácně, spíš mi to tak připadá.
Pak se musíme podívat taky do Volva někdy. No a nevidím tady ten návěs, tak prostě někde to časem uvidíme. Ono je možný, že se to třeba bude dát vést i od někač úplně jinak, ale to si nemyslím moc. Třeba je na to speciální město. Rád bych to projel potom taky tadyhle, protože tam jsme vůbec nebyli ještě, tak tam mě to docela zajímá. No uvidíme, kam pojedeme v dalším díle. To se všechno uvidí. Každopádně pro tenhle ten díl se s váma už rozloučím. Pokud se vám tadyto video ze hry Euro Truck Simulator 2 líbilo, odnoťte video lajkem. Pokud chcete být informovaný o dalších videích z kanálu GameCube.cz a to jak ze hry Euro Truck Simulator 2, ze který určitě bude spousta ještě videí, tak taky celkově o naší tvorbě, tak dejte odběr neboli subscribe. Dole v popisku videa najdete naši Facebook stránku a tu určitě čekujte, protože tam vždycky sdílíme nový videa, dozvíte se o nich vždycky hned z první ruky a stejně tak tam sdílíme nějaký důležité informace, jako jsou třeba streamy a tak dále, nebo nějaký informace o streamech a stejně tak máte i dole v popisku videa naší oficiální webovou stránku, kde najdete informace o tom třeba co máme v kompech, co používáme na nahrávání a tak dále a jako další věc, co máte dole v popisku videa, tak jsou odkazy na informace, kdyby vás zajímaly o headsetu, klávesnici a myši, co používám na nahrávání tadyhle toho let's play. Já se na vás budu těšit tady u dalších videí, uvidíme kam pojedeme příště, určitě bych rád jel někam ve Skandinávii, tohle je trošku delší díl, ale tak to máme výjimečně trošku takový delší díl, to si myslím, že vůbec nevadí. Já se s váma rozloučím a čau.